Zdravím vás, milí přátelé knižního banketu, a vítám u dalšího videa. Tohle to bude knižní wrap-up za měsíc listopad. Já jsem v tom uplynulém měsíci slyšela 5 audioknih, přečetla 4 knihy a 3 komiksy. Co se těch komiksů týče, mám tady takovou trošičku větší hromádku. Ráda bych jich přečetla ještě pár, řekněme za prosinec, a potom vám natočím jedno souhrnné video ohledně komiksů, ale teďka bych se ráda podívala na ty ostatní knížky. Ovšem, nebudou jenom 4, i když jsem před chvilkou říkala, že jsem přečetla 4 knížky. Těch knih vám tady představím 6. Hlavní důvod spočívá v tom, že některé z těchto knih mám zároveň jako audioknihy, takže jsem je sice primárně poslouchala, ale i mám jejich tištěnou předlohu, takže jsem občas nahlížela do té knížky a teďka mám možnost vám ji tady ukázat. A ty knížky byly natolik zajímavé, že prostě o nich budu mluvit dvakrát a vůbec mi to nebude vadit. Tak jo, jdeme na to. Jako první se v mém listopadovém výběru objevil Autismus a Chardonnay 2, nazvaný Pozdní sběr, od Martina Selnera. Tahle ta knížička vyšla v rámci Velkého knižního čtvrtku. Já jsem ji dostala jako recenzní výtisk přímo od Paseky. Mám ji tedy i podepsanou od autora, za což děkuji. Zdravím. A pokud znáte ten první díl, ten žlutý, tak tady u toho druhého prostě víte, do čeho jdete. Ta knížka je upřímná. Je to sbírka různých příhod ošetřovatele z domova, ve kterém pomáhají autistům, nejenom dětským, ale i třeba mladým dospělým. Příhody o tom, jak Martin je bere mezi lidi, jak probíhají tato střetnutí, na co si je potřeba dát pozor, pokud jednáte s autisty. A právě tou upřímností a tím svědectvím přímým je ta knížka hrozně zajímavá a aspoň pro mě přínosná. Zároveň je opět proložena tweety, které tedy Martin vypouští do světa na svém twitterovém účtu. Takže za sebe, pokud vás aspoň trošku tematika, řekněme, znevýhodněných lidí a lidí, kteří pracují v pomáhajících profesích, zajímá, tak určitě vám Autismus a Chardonnay první i druhý díl můžu doporučit. Dále bych vám ráda představila Zlou krev. To je právě jeden z těch případů, které jsem slyšela jako audioknihu. Konkrétně tuhletu knížku jsem si kupovala v předprodej. Já jsem totiž v létě a teď si nevzpomínám, jestli to byl Netflix nebo HBO, jedna z těchto dvou předplacených služeb, objevila dokument, který se jmenuje Vynálezkyně z kapky krve. Je to dokumentární film o této ženě, z níž tady vidíme pouze polovinu tváře, Elizabeth Holmesové, který je právě natočený podle této knihy, takže když jsem zjistila, že ten dokument je podle knihy, začala jsem se zajímat o tu knihu. Tu knihu napsal John Carreyrou, což je Pulitzerovou cenou oceněný investigativní novinář. A když jsem zápětí zjistila, že ta knížka na začátku podzimu bude vycházet v českém překladu, samozřejmě u nikoho jiného než u Jana Melvilla, tak jsem si šla okamžitě předobjednat. Takže jakmile vyšla, měla jsem ji doma a v zápětí jsem zjistila, že vyšla i jako audiokniha. Jak jinak než načtená Borkem Kapitančíkem, takže vlastně mám obojí. Tady o této knížce chci mluvit, protože si třeba ty audioknihy nepustíte a pak o této nádheře vůbec nebudete vědět. Což by byla hrozná škoda. Tahle ta knížka je tedy non-fiction, taková dokumentární, ale vlastně se hrozně příjemně čte. Nechci vám zase vyzrazovat moc, pokud tento případ vůbec neznáte, abyste se necítili ochuzeni. Jde o to, že tato mladá žena po asi roce studií opustila Stanford a vrhla se na dráhu toho, že se stane osobností, jako byl Steve Jobs, prostě, že něco změní v Silicon Valley. Její nápad spočíval v tom, že chtěla vymyslet zařízení, které z jediné kapky krve odebrané jenom píchnutím se do prstu dokážete velmi jednoduchým a rychlým způsobem, hlavně tedy levným, provést velkou spoustu medicínských testů. Strašně moc lidem by to usnadnilo práci, mohlo by to prodloužit život, včas odhalit různá zdravotní rizika. Takže v podstatě tato mladá žena, Elizabeth Holmesová, rozjela biznis, do kterého bylo hrozně moc lidí zapáleno. Navíc ona sama má neskutečně uhrančivou osobnost a uchvatný, hluboký hlas, který tedy pravděpodobně trošičku fejkuje tím, že se naučila ho nějak posadit. Ale o to tady vůbec nejde. Ta tím svým úžasným pohledem přesvědčila hroznou spoustu lidí o tom, že její přístroje fungují a jsou úplně úžasné a změní svět a medicínu a vůbec. Ovšem, celé se to ukázalo jako jeden velký podvod. Tak.
o tom, jak probíhalo vyšetřování, co se dělo v pozadí, jak fungovala celá firma, jak postupovala Elizabeth Holmesová ve své kariéře, o tom všem se dozvíte v této knize. Takže tištěnou nebo audioknihu doporučuji vám vaší pozornosti obě. A jak jistě víte, do Prahy zamířila Colleen Hooverová, takže její knížku jsem si koupila, její knížku jsem si tady i přečetla. Je to příběh manželského páru, ve kterém se prolínají dvě časové roviny. V první je to o tom, jak oni se seznámí, v té druhé potom řeší o několik let později jakýsi problém v tom partnerském vztahu. Tahle ta knížka mě zaujala především tím způsobem, jakým se ti dva mladí lidé dají dohromady. To se vlastně asi dozvíte v anotacích, takže to není až takový spoiler. Quinn a Graham na sebe narazí před dveřmi bytu, ve kterém je jejich partneři společně podvádějí. Ne, že by se dali dohromady hned v tom místě, jako ve smyslu vy na nás kašlete, tak my se teda na truc tady dáme spolu dokupy. Ne, nějakou dobu to trvalo, až takhle přitažený za vlasy to nebylo. Tahle ta část příběhu byla fakt zajímavá, relativně i uvěřitelná. Z toho důvodu jsem v podstatě nechápala, kam ta Quinn po těch několika letech manželství ten svůj problém nechala zajít. Protože ten Graham je tam líčený v podstatě jako ideální manžel. Neuvěřitelně moc perfektní chlap. Jasně, má nějaké svoje vlastní libůstky, ale veškeré chování, které projevuje vůči Quinn, mi přišlo úplně krásně romantické, idealizované, ideální, eňoňoňo boží. Zkrátka, Quinn našla ideálního manžela. A celé svoje manželství si po několika letech vztahu ruinuje tím, že s tím chlapem nemluví, není k němu upřímná. A to je věc, kterou já nikdy nepochopím. Takže pokud tušíte, že byste mohli mít ve vztahu nějaký trouble, tak tahle ta knížka vás prostě přesvědčí o tom, že není nic důležitějšího na světě, než tomu manželovi o tom svém trablu říct. Protože pokud to neuděláte, povede to jenom k horšímu. Ta knížka je zajímavá, čte se příjemně. Nemám proti ní větší výhrad, ale na 5 hvězdiček to u mě není. Prostě protože celá ta premisa toho, že spolu lidi nemluví, už je strašně obehraná. Je to jedno z takových young adult klišé, něco nikomu neřekneme, tak tady teda manželka něco neřekne svému manželovi a je kolem toho celý příběh. Dobrá, příjemné čtení oddechové, nic víc. Potom tady mám ještě jednu takovou knížičku, ta je tedy také audioknižní a v tomhletom případě o té knížce chci mluvit z toho důvodu, že vám chci doporučit tu knížku, ale zároveň chci, abyste se vyvarovali té audioknize. Protože ta je tedy načtená úplně příšerným způsobem, víc o tom potom povím v tom druhém videu, ale po příběhové stránce mě Krev pro Rusalku bavila. Autorkou je Kristýna Sněgoňová, což je takové stvoření, které klame tělem, protože vypadá trošku jako víla, ale pokud si přečtete její knížku, zjistíte, že být vílou vlastně no, není až taková výhra. Víly v jejím světě, rusalky a další podobná pohádková stvoření v podstatě jsou krvežíznivá monstra, takže pokud čtete másovo, už vás štve, tak možná by vám tady Kristýna mohla trošku napravit chuť na něco o vílách. A víly prostě potřebují krev, rusalky, žínky, lesní, vodní, všechny možné. Potřebují krev a potřebují krev, pokud možno lidskou. Přesto se snaží nějakým způsobem žít s lidmi v souladu, což se tedy neúplně daří. Hlavní postavou v tomhle případě je detektiv, policista, inspektor, něco takového, je to taková zvláštní složka. Ten se jmenuje Dominik Stolbenko. Většina čtenářů této knihy si myslí, že Dominik Stolbenko je debil a zasloužil by zemřít, a to pokud možno velmi bolestivou smrtí. Existují právě 3 lidé, kteří si o Dominiku Stolbenkovi nemyslí, že by měl zemřít nejkrutějším způsobem možným, a já jsem jedním z nich. Takže možná za to mohla i právě ta audiokniha, že se mi tento příběh tak jako rozmělnil. On je to trošičku srabík takový, no spíš hodně než trošičku. A to, jakým způsobem vede ten příběh, tak nemusí být každému sympatický. Ovšem je uvěřitelný. V rámci možností tohoto světa prostě, by ten konec by asi šel řešit malinko jinak, uměla bych si rozhodně představit, že by to skončilo trošku jiným způsobem, ale celá premisa toho příběhu, to, co se tam děje uprostřed, já tu holku žeru. A doporučuji to i František Kotleta. A ne ty postelové scény uprostřed nepsal František Kotleta. Takže Krev pro Rusalku, ano. Jo?
A teď tu máme něco takového pomalejšího. A to je Mona od Bianky Belové. Já jsem byla na české vlně a potom ještě v tom následujícím týdnu probíhal Book Club právě s touto autorkou, takže jsem si Monu přečetla, ta knížka celá má asi 158 stránek, dala se přečíst celkem bez problému za 2 dny. Ale upřímně, po tom, co jsem se dozvěděla na tom Book Clubu, vám doporučuji jí číst déle než ty 2 dny. Ta knížka je hodně o čtení mezi řádky. Dá se tam dozvědět strašná spousta věcí a pokud to čtení mezi řádky neaplikujete, tak v podstatě z té knížky nic mít nebudete. Já jsem se rozhodla jí nehodnotit, protože mě se v danou chvíli až tak moc nelíbila, ale po těch dalších vysvětleních cítím, že mi možná něco uniklo. Na té knížce je hodně zvláštní a několik lidí v tom klubu, v tom kroužku to zopakovalo, já to cítím velmi podobně. Ta kniha není ukotvená v čase a na nějakém konkrétním místě. A já jsem v podstatě půlku nebo 2/3 toho příběhu, toho čtení strávila tím, že jsem přemítala, kde by se to asi tak mohlo odehrávat. Je to Afrika, někdy při 2. světové válce, jsou tam ale jména, která působí asijsky, jsou tam pralesy, je tam poušť, hory, města, jezdí tam autobusem a mají tam rádia, vysílačky, zároveň se tam občas mihne televize. Zvláštní. Takže je potřeba si uvědomit, že na tom místě nezáleží. V okamžiku, kdy přestanete vnímat nějakou takovou podobnou rovinu, dá se ta knížka velmi zajímavým způsobem užít. Tam jsou 2 jakoby příběhové roviny, a to stárnoucí zdravotní sestry Mony, která se stará o mladého kluka, který přišel o nohu. A vy se vlastně dozvídáte, jak k té amputaci u toho chlapce došlo, co tomu předcházelo, ale je tam vlastně i příběh z Moniny minulosti, takže ono ve skutečnosti těch, řekněme, časových rovin je tam velká spousta. Pro mě to byla hrozně zvláštní knížka a rozhodně vybočení z nějakého mého komfortního rámce. Takže pokud jste četli Jezero, asi tušíte, do čeho byste mohli v případě Mony jít. A pokud jste se s Biankou Belovou ještě neseznámili, tak rovnou upozorňuji na to, že chce to hodně otevřenou mysl a hodně toho čtení mezi řádky. Pokud tohle všechno umíte, tak Monu určitě zkuste. Právě díky tomu, jak je ta noučka, si to aspoň vyzkoušíte. Na závěr tady mám tuhle tu krásku. Je fakt úplně nádherná. Pokud sledujete různé lidi na různých Instagramech, tak jste asi viděli na spoustě fotek. Ona je nádherná takhle i pod tou obálkou. Takže po té grafické stránce se Kirke naprosto uchvatně povedla. Spousta lidí je z ní odvařená. Já jsem díky tomu čekala Bůh ví co. A to Bůh ví co jsem nedostala. Kirke jsem tedy taky poslouchala jako audioknihu. Knížka vyšla v rámci Velkého knižního čtvrtku, ale zároveň v ten stejný den vyšla jako audiokniha. Je to příběh nižší bohyně, nymfy z řecké mytologie a v podstatě velkou spoustu těch mytologických příběhů a motivů si ta knížka půjčuje, ten svět je na tom kompletně založený. Takže pokud znáte řeckou mytologii, určitě jste o Kirke slyšeli. Co je na této knize super, je to, že si to vlastně příběh, který se můžete dočíst v Zamarovského, v Bozích a hrdinech antických bájí a dalších podobných knížkách, řeckých bájích a pověstech. Příběh, který se dozvíte jakoby zvenčí, tak Madeline Miller zpracovává zevnitř, právě očima Kirke. Ona se narodila jako dcera Apolóna, ale vůbec nevykazovala žádné božské atributy a tím, že byla taková odlišná, pak tam ještě začala provádět hnusné věci, tak se v podstatě jí rozhodli zbavit a poslali ji na vyhnanství na její vlastní ostrov Ajaja. Čímž pádem ona mohla ovlivnit některé další věci, které možná znáte z právě těchto bájí, takže se u ní zastavil Odysseus při své plavbě, zastavil se u ní Jason, Argonauti, Medea a tak. Prostě jsou to všechno známé báje, plus samozřejmě tam Skylla a další takové ty věci, které, jak říkám, pokud jste četli řecké báje a pověsti, určitě jsou vám známé. Tady tedy všechny tyto události vidíme očima Kirke. No a je to fantasy, takže autorka si určitě
té věci trošičku vylepšila tak, aby to prostě prospělo tomu příběhu. Neodpovídá to teda řekněme 100%, ale takových 80-90. Proto pro mě ta knížka není až tak objevná, prostě tím, že ten svět vlastně je odněkaď převzatý, není to její originální invence. Ta základní kostra toho příběhu opět není autorčina originální invence. Ano, líbí se mi způsob, jakým se na to podívala z jiného, jiným způsobem, než všichni ostatní tvůrci před ní. A vlastně i je spousta těch věcí poměrně zdlouhavá, taková kontemplativní. Pokud vám tento pomalejší styl vyhovuje, tak Kirke se vám určitě líbit bude. Já, protože jsem spíš fanouškem akčnějších a víc fantasy věcí, tak u mě skončila někde mezi 3 a 4 hvězdičkami po příběhové stránce. Znova se o ní budu zmiňovat ještě ve svém audioknižním videu, čímž vás na něj tímto zvu. No a to je pro měsíc listopad všechno. Tak, a co nás čeká v prosinci? Blíží se konec roku, ve své Goodreads Challenge přečíst 120 knih, v mém případě tedy včetně audioknih a komiksů, se mi daří držet tempo, takže do konce roku mi ještě pár knížek zbývá. V první řadě bych ráda dočetla ty, které mám rozečtené, což je tedy Snílek neznámý a Antologie ve stínu říše. Potom tady jsou tady ty komiksy. Některé z nich už jsem četla, na některé se teďka těším a potom vám tady o nich budu vyprávět v samostatném videu. Do příštího roku si pravděpodobně svůj Goodreads Challenge nechám na víceméně podobné úrovni. Myslím si, že těch 120 knih za rok je takové to maximum, co můžu zvládnout, že už o moc víc to nepůjde. A mám tady spoustu knížek půjčených z knihovny, do kterých bych se konečně chtěla pustit a konečně vrátit, takže rozhodně tedy se těším na příští čtecí rok, ve kterém mě tedy bude čekat další antologie Mamutí, kterou hodlám číst v průběhu celého roku. S tím se s vámi asi rozloučím. Nezapomeňte se kouknout na některá má další videa, tady někde vám nechám okolo na ně tipy, až se naučím, jak se to s tím YouTubem dělá, a budu se těšit u dalšího videa. Chystám tedy pro vás jednak audioknižní wrap-up za listopad, potom tedy tento komiksový speciál a možná, že bychom si dali i nějaké nové knížky, nebo jsem pořád ještě nenatočila Máš babu o nepopulárních názorech, vím, že o tom mluvím už asi půl roku. Dejte mi dolů do komentářů vědět, která podobná videa by vás zajímala a u nějakého dalšího videa se zase uvidíme. Takže ahoj!